Sněhurka vyhnaná z domu se snažila najít ukryt. Je, konečně se můžu kde vyspat. Trpaslíci se vrátili pozdě domů z práce. Já jsem zmrzlík. Já jsem kuchtík. Já jsem Inja. Já jsem pirát. Já jsem skrblík. Já jsem trhlík. Já jsem ruda. Sněhurce se daří pořád dobře a ještě k tomu má další 7 přátel. Sdílela tady nějaké video, tak se na to podívám. Ty mi pomůžeš zbavit se toho. Opatrná a od nikoho si nic neber. Dobře, tak běž. Je, co tu chcete? Já jsem tu z trhu a chci zjistit, jestli bude lidem chutnat moje brokolice. Já brokolici nejím. Ale toto je velmi dobrá brokolice. Ale já jím kolu. Ale toto je brokolice s příchutí koly. Ale to bych mohla zkusit. Ah! Ha, ha, ha.
noci. Mr. Bombastic! Co to je? Kdo to je? To bych chtěl hernu dozvát. Děkuji. Co tu dělá? Nevím, jenom jsem si kousla tady ty divný brokolice. Vypadá divně. Radši to neskouš. Nepotřebuješ svést? Ano, hodilo to se. Docela jen se mi to hodilo do takový kotelovi. Tak jo. Tohle je můj zachránce. Dal mi herdu dozad, takže jsem vykašlala brokolici. Můj milý zachránče, tohle je Inža, Pirát, Kuchtík, Zmrzlík, Skrblík. A ty ostatní jsou bohužel na záchodě.